dnešním díle Bez frází plus je naším hostem Jan Peterek, sportovní ředitel třineckých ocelářů, s kterými získal všechny dosavadní tři tituly a byl u toho ať už jako hráč nebo později jako funkcionář. Ve své předchozí kariéře rovněž získal dva tituly s ruským Lokomotivem Jaroslav. Pokud se chcete dozvědět o jeho příběhu víc, tak se ho můžete přečíst na našich webových stránkách pod názvem Jaroslav. Honzo, ahoj. Ahoj, Karle. Honzo, ty jsi nedávno oslavil 50 let, což je takový významný životní milník, konkrétně 17. října 2021. Bilancoval jsi nebo ohlídnul se zpátky? Já musím říct, že mi ta 50 ani tak nepřišla. Já to beru jako každé jiné narozeniny. Ale samozřejmě ty ohlasy na tu 50 byly velké a takže to tak automaticky člověk se a chtíc nechtíc musel podívat zpět a bilancovat, takže určitě nějaké bilancování tam bylo. Samozřejmě oslava narozenin klasicky proběhla s tím, že manželka připravila nějaké video souboru fotek a takže to tak člověku proběhne a musím říct, že to bylo příjemné. Manželka připravila video jako překvapení pro tebe. Dojalo tě to nějakým způsobem? Tak určitě a hlavně a potom ty přání od některých lidí, kteří nemohli přijet, že? Protože mám, jak jsi říkal, se rozslavili, mám tam pár přátel, kteří mi zůstali a ti nemohli přijet, byli pozvaní samozřejmě a tak aspoň na dálku mě pozdravili a nejdůjemnější asi bylo přání od manželky, která mě tam poděkovala za všechno. Takže to bylo to dojemné. V tom videu můžeš třeba říct nějaké osobnosti, které jsou tobě blízký, které pro tebe byly na jednu stranu překvapení a na druhou stranu tě to udělalo velkou radost? Tak asi největší můj kamarád v Jaroslavli byl Ivan Tkačenko, který zůstal v letadle při tragédii, když Jaroslav byl hokejista, letěli na první zápas. A to byl úžasný člověk, který dodnes v Jaroslavli je brán jako velká ikona, hrdina, protože on posílal peníze, aniž by to někdo věděl, nikdo to, o tom nevěděl vůbec, nikdo se tím nechvástal a posílal na dobročinné účely na naše peníze kolem 10 milionů korun. Jo. Takže dovedete si představit ten charakter a já jsem takového člověka nikdy nezažil, který by nikdy v životě z nikoho si nedělal legraci, nedobíral si ho ironicky, prostě takový, to fakt jsem nikdy nezažil a byl jsem rád, že jeho rodina mi popřála, kdy už on měl dvě dcery a jeho syn byl na cestě, když odešel z tohoto světa. No a teď už mají novou rodinu a mají další dítě, takže jsem za to rád, že žijou dál a Marina prostě je šťastná. Samozřejmě je to takové smutno šťastné, ale to mě vždycky, jak je vidím, když s ním mluvím, tak to mě dojímá nejvíc. A člověk si uvědomí, že v životě není jenom práce a ten tlak na úspěchy, jo, ale člověk si vždycky nad tím zamyslí, že ten život je i o něčem jiném. O tomhle mluvíš právě ve svém příběhu, kde se vracíš k té tragédii ze 7. září 2011, kdy právě s hokejistem a tvého bývalého týmu Lokomotivem Jaroslav se zřítilo letadlo. V tomhle letadle byli i bývalí čeští hráči. Když vlastně se ohlédneš teďko, k Jaroslavi se určitě ještě dostaneme, ale první věc, když se podíval do toho, do té ušlý cesty, do těch 50 let, tak který věci ti naskakujou jako automaticky, jako na prvním místě?
Celá ta kariéra, jak jsem začínal, jak jsem chodil na tréninky v 6 hodin ráno v Havířově, jako dítě jsem spával u babičky, abych to měl blíže na zimák, když mi dělala snídaní bílou kávu a do toho mi rozmočila rohlí, prostě si to vidím do dneška úplně. A bylo, samozřejmě tehdy se mi nechtělo stávat, ale dneska zpětně, když se na to dívám, tak to bylo takovou zvláštní atmosféru, kdy ještě za tmy jsem šel na zimák, nikdo tam nebyl, taková ta zvláštní vůně toho ledu byla cítit a ta atmosféra, to do dneška vnímám a strašně se mi to líbilo, protože tam byla ještě tma, my jsme chodili s klukama, jsme se rychle oblíkli a šli jsme na led ještě za tmy, samozřejmě ledaři po nás řvali, že tam nemáme co dělat, ale prostě to patřilo k tomu, jo. Takže to bylo potom z Havířova, jak jsem nastoupil poprvé za muže. Ti hráli druhou ligu, ale byli tady skvělí hokejisté, jo, kteří vím, že už tehdy mě podporovali. Samozřejmě trenér Karel Uher, který mi měl de facto celou mládež, tak to ten měl určitě velký díl. Dík mu patří za to, kam jsem se dostal. Ve Vítkovicích, když jsem nastoupil v 89. roce, za chlapi, když jsem bojoval o to, abych se dostal do základního týmu, tak jsem vůbec nepředpokládal, že tam dostanu, protože vím, jaký tam byli hokejisti a já jsem byl tehdy ještě junior, tak jsem tam šel jenom to zkusit, ale samozřejmě jsem strašně chtěl. No a vyšlo to, takže to bylo další taková souhra okolností, šťastná souhra okolností, když jsem se tam dostal. No, následně jsem šel do Dukly Jihlava v roce 90, když jsem opět tam výborné trenéry Julius Šupler a pan Husa. Takže tam to byla úžasná sezóna, když jsem tam hrál pět se Švehlou, jo, který potom šel do NHL. Takže tam byli výborní hráči, sami reprezentanti, takže to mě taky posunulo. Vrátil jsem se zpátky do Vítkovic, když jsem nastupoval s útoku s Ryšánkem a s Fabiánem. Tam to tam šlo úžasně, takže nevím, jestli to mám jmenovat celou tu kariéru, nebo jestli budeš něco ptát. Jak samozřejmě chceš, ale co ti jako, když vidím, jak na to rád vzpomínáš a rád se ohlížíš jako potom hokej. Z druhé strany, když se na to podívám, když se ti zeptám třeba za ten tvůj život uplynulej, co byla největší výzva, kterou ty si musel překonat? Největší výzva, to jsem musel překonat. Nemám nějakou takovou výzvu, kterou bych... Já veškeré rozhodnutí, které jsem dělal, tak jsem si to sám v sobě vyhodnocoval. Já mám takovou vlastnost, že moc to s nikým nezdílím, jako ty problémy nebo radosti, takže to spíš v sobě si to vždycky ty myšlenky vyhodnotím a potom jdu tou cestou, kterou chci a prostě ji věřím. Takže to je za mě. Takže ať to byl přechod z Vítkovic do Třince v 97. myslím to bylo. Je to tak. Tak jsem se chtěl posunout, potom z Třince jsem dostal nabídku jít zkusit zahraničí do Finska. Tam to prostě nevyšlo, ale v přípravě to bylo úžasné, ale nás tam bylo těch Čechů hodně, takže jsme se potom rozloučili. Šel jsem zpátky do Havířova, který tehdy začal hrát extraligu a to bylo vždycky moje přání, jako hrát. Kdyby kdykoliv by Havířov začal hrát extraligu, tak jsem chtěl hrát a najednou se naskytla ta příležitost, takže jsem byl za to ráda. A strašně jsem si to užíval, protože jsem byl doma, jezdil jsem všude na kole, nemusel jsem jezdit autem, takže to bylo takové období, kde bylo trošku spartanské, ale mě to vyhovovalo. No, takže tady tohle a tam jsem opravdu makal a dostal jsem potom nabídku jít do Ruska, takže to bylo, si myslím, to nějak to běželo a s tím určitým obdobím jsem velmi rád. Samozřejmě během kariéry, a to spoustu hokejistů má asi, tak máte různé nabídky na různé investice, takže já jsem se tomu nevyhnul, že třeba s kamarádi mi oslovili, abych jim pomohl s dostavbou hotelu a restaurace, takže jsem jim půjčil peníze,
on to vypadalo, že se o to přijdu, nakonec jsem se do toho vložil, takže jsem měl paralelně hokej i jinou kariéru, no, takže člověka to i tohle to posune, že si někdy začne, možná, že zatím je i to, že jsem tak dlouho hrál, že jsem si zažil i něco jiného než jenom sport. Měl jsem první, byl jsem spolu majitel penzionu a restaurace, potom to jsem prodal a potom jsme založili ještě s kamarádem interiérovou firmu v Ostravě a to máme do dneska. Funguje vám? Jo, musím zaklepat. Funguje pořád. Ty, co jsi před chvílí říkal, popisuješ svoji introvertní povahu. V čem to je složitý být introvert, když právě potřebuješ nejdřív si to vyřešit v sobě a potom udělat to rozhodnutí, kterému věříš, tak v čem narážíš sám na sebe? Já sám sobě nenarážím, jako, já s tím nemám problém, já to mám tak nejraději, protože samozřejmě člověk si může vyslechnout názory jiných, ale to rozhodnutí musí udělat sám a myslím si, že nejdůležitější je to, aby člověk dělal ty věci tak, jak cítí a potom to je fajn. Tomu rozumím. A když potřebuješ názor zvenku, tak kdo je ten člověk, z kterýho se ptáš? To je určitě, to je manželka, otec, no, to jsou ti nejbližší. To je, když potřebuju nějakou radu, tak jdu za nima. Dovedou tě říct i názor, který se... Vyventilovat, už se to nakupí hodně, tak to člověk musí někdy vypustit ze sebe, no, ale snažím se to dělat celým méně. Dovedou tě říct i názor, který se tě nelíbí? No, otec určitě. Ten to vždycky obrátí, že mávnu rukou, ale říkám, dobrý, si to radši vyřeším sám. Ale je to tak, že většinou mi řekne pravdu, tak jak to cítí. Ono to není úplně příjemné, ale potom člověk o tom začne uvažovat. A po nějaké době si dobře připustit i ty věci, které nerad slyší. Jedna z takových psychoterapeutických věcí je, když chce člověk zjistit, jak na tom je, tak má na pár dní odjet k svým rodičům. No. Naši mají zahradu, já mám na Vířově Životicích, tady mám domek a oni mají asi 100 metrů pode mnou zahradu, takže my se vydáváme, tak někdy tady tyhle jeho postřehy slýchávám. No. Někdy častěji, než bych byl rád. No. Pojďme zpátky ještě. Víš, co mě zajímá? Ty jsi krásně mluvil o tvých začátcích v Havířově. Co tě vůbec jako inspirovalo k tomu hrát hokej? To přesně si pamatuju, když jsem většinou o víkendu přiletěl k rodičům do postele ráno, jak to tak bývá. No a teď jsem tam ležel a otec se mě zeptal, jestli by nechtěl hrát hokej. Tam chodil jeden můj kamarád z dětství a já říkám, že bych to zkusil. Takže to myslím bylo necelých kolem 5 let to bylo. Jo, takže to bylo, no, tak jsem začal chodit do hokeje a tehdy to ještě bylo trošku jináč, než to je dneska. Tam ty ročníky byly všechny smíchané dohromady, takže já jsem hrál de facto o 3 roky starší. Kluci jsme jezdili na zápas, tak jsem byl nejmenší. Já jsem na soustředění, tam jsem byl nejmenší, tam ještě tehdy byl nebo ještě Karel Metelka a Karel Uhera. A vím, že původně mě tam nechtěli vzít, že jsem byl strašně malinký a mladý, ale nakonec řekli, že jo. A tak si pamatuju, že jediný jsem neušel nějakou tu túru, že mě museli nést na rameno. mi to připomínali, takže Karel Uher mi to připomínal, že mě museli nést. Ale já si to do dneška pamatuju, no. Havířovský hokej vyprodukoval mnoho hráčů známých, kromě tebe. V současné době samozřejmě všichni znají Davida Pastrňáka, ale mimochodem i třeba Frantu Procházku, Luďka Čajku a další. Čím si to vysvětluješ?
Tak Havířov je nejmladší město v České republice. Není o mnoho starší než ty. Jo. Bylo založeno v 1955, myslím. Přesně tak. Takže má 66 let, takže o 16 let je starší. Ale tehdy to bylo město mladý. Že? Samozřejmě tady to najednou byl příliv tolik mladých lidí a co mám ty vzpomínky těch lidí, kteří tady přijeli, takže to bylo úžasné město, protože to byla taková jedna velká party. Když si představíte, že na jedno místo dáte 50 tisíc mladých párů, nebo 50 tisíc mladých lidí, ne párů, ale tak je to úžasné a ti lidé se chodili bavit, tady bylo spoustu restaurací, barů a, no, a samozřejmě z toho vznikalo spoustu dětí, takže tady bylo to bylo období, kdy se rodilo strašně hodně dětí a ten hokej si myslím, že byl populární společně s fotbalem. Máme tady krásný zimní stadion, který architektoval Josef Hrej se mnou. Takže to je krásné, ne? Tak to už... To samo o sobě to jméno tak to... jako vypovídá. Pamatuju. Josef Hrej se mnou. Takže to je taky unikát. Takže za mě ten hokej tady měl takové svoje nějaké kouzlo takové rodiny a i to bylo AZ, to byl hokej dolů Antonín Zapotocký, který to podporoval a myslím si, že jsme měli na tu dobu i výborné podmínky, takže si myslím, že to byla jen otázka, když se vychovají nějací dobří hráči. Jedna věc byla asi teda na základě toho, co říkáš, že byla široká základna dětí a druhá věc je, někdo k tomu musel právě dávat jako tu sportovní linii, tu trenérskou asi, ne? Že to takhle dobře rostlo. Já si myslím, že tady byli trenéři, kteří, že by to byla nějaká hokejová, trenérská legenda, to asi ne, ale vím, že tady začínali kluci, kteří končili ve Vítkovicích, jo, že tady zkoušel ten třeba například ten Karel Metelka, ten se potom vrátil zpátky do Vítkovic, ale ti bývalí hokejisté z Havířova, tak tady začali samozřejmě trénovat a nás se snažili posouvat, jak to nejlépe šlo. Byly vydané nějaké metodické pokyny svazem, takže myslím, že podle toho se jelo. No a když máte hromadu dětí, tak si věřím tomu, že z toho vždycky někdo vypadne, kdo je talentovaný. Jo. Když vidím, když já jsem zažíval Davida Pastrňáka, kterého si vzpomínal, tak já jsem ho vydával od přípravky, jak tady hrával. A můžu říct, že jsem hrával v té době za Třinec a toho času jsem neměl moc a ani jsem neměl chuť se dívat na hokej, ale na něho jsem se chodil speciálně dívat, protože to, co ten předváděl, jako od druhé, třetí třídy, to bylo neuvěřitelné. Když vám ve čtvrté třídě někdo dá z přibržené kličky žabičku do prostoru, tak to já jsem říkal, tak co to je tady tohle ten za borce, to bylo neuvěřitelné, jak ten si užíval hokej, jak byl kreativní, takže na něho bylo se radost dívat, tak jsem se vždycky podíval, jestli hraje tého kategorie a často jsem se šel dívat. To je krásné, že vlastně takhle v tvém věku, v hodně starší, se šel dívat na takového žáčka. Je, tak jeho otec to byl taky talent. To byl neskutečný hokejista. Jo. Jde vidět, že to zdědil a posunul dál. No, takže to o něm by dovedl vypravit dlouho. No. Když říkáš, že v Havířově žádná trenérská legenda nepůsobila, ale ty se relativně brzo dostal k trenérské legendě v podobě Vladimíra Vujtka staršího ve Vítkovicích a ve svém příběhu máš krásnou pasáž, příběh s Loupákem, kdy si nečekal, že by si měl nastoupit a aby si neměl hlad, tak si schoval Loupák pod dres. Pojďme se k tomu dostat. To nebyl Loupák, to byla taková ta maková sladká houska, taková ta brioška, nebo jak se to jmenuje. Aha. Taková zatočená, jestli si pamatuješ. No a, takže to jsem měl schovanou v rukavici, protože
Největší nepřítel náhradníka je hlad. Takže to jsem to měl připravené, že si během utkání tak budu doplňovat. A nečekaně mě vyzvali na led, no, což jsem nečekal, protože jsem ráno hrál zápas a odpoledne jsem tam měl jenom jako co kdyby náhodou, ale vůbec jsem s tím nepočítal, že tam půjdu. Měl jsem rozvázané tkaničky na bruslích, tak jako povolené. Měl jsem právě tu housku v té rukavici a najednou jsem dostal povolávat, běž na led, tak jsem to tam musel rychle a měl jsem zrovna tu housku v puse, takže bylo těžké na to reagovat, jestli jsem připravený, tak jsem to jenom odkýval, jako jo. No, takže jsem v těch rozvázaných bruslí šel na led s plnou pusou, housku jsem z rukavice hodil po střídačku a šel jsem na to, že? To bylo zajímavé, no. Dobrý bylo, že jsi se neudusil a zároveň ani, že Vladimír Vujtek na tebe nezanevřel, protože právě když on odcházel a podepsal do Ruska do týmu Lokomotiv Jaroslav, tak si tě vybral sebou. Ty jsi měl nabídky odjináť a byl jsi i díky administrativě historicky první hráč v ruské lize, tenkrát ještě to byla, jestli to říkám dobře, Superliga, předchůdce dnešní KHL. A musím říct, že když jsme se bavili a natáčeli právě s Vladimírem Vujtkem, tak on na tebe hrozně rád jako nejenom vzpomíná, ale věřím tomu, že máte i doteďka vztah právě kvůli tvým charakterovým vlastnostem, jako je skromnost, důslednost, pracovitost. Byly to věci, za prvý, jak jsi to poslouchá, když to někdo o tobě takhle říká, a za druhý, jsou to věci, které jsi se naučil, nebo které jsi měl v sobě vždycky? Tak je to pěkné, když o to vás tvrdí taková legenda, jako je pan Vujtek, takže to samozřejmě to potěší, ale já si pamatuju, že jsem vždycky měl problém s tím, že jsem trošku si nevěřil, jo? Že jsem nechápal, že prostě ty výsledky dělám. Jo? Já jsem pořád to bral, že to je jako nějaké štěstí a ani jsem si neuvědomoval, protože jsem neměl nic rychlost, že bych přečil všechny v rychlosti, že bych měl nějakou výbornou střelu, jo? Že bych měl nějakou výbornou techniku, takže jsem to tak bral pořád s takovou pokorou, že kam jsem se vždycky dostal ten krok dál, tak jsem říkal, ježmane, to je díky Bohu, že jsem se tam dostal, jo, že jsem měl štěstí a tak jsem to pořád bral jako s takovou pokorou, že jsem to bral automaticky. Jo. Možná i to mě tlačilo to, že jsem se snažil na sebe pracovat, že jsem pořád se sebou nebyl spokojený a nebyl jsem přesvědčen o tom, že by to bylo o mě ideální. Jo. Takže to asi nějak přirozeně vzniklo v tom, že možná ta trošku ta nedůvěra v sama sebe mě trošku byla ten důvod té pokory ke všemu, co bylo a takové vděčnosti. Když mluvíš o tomhle, to si myslím, že obecně je případ více sportovců a možná nejenom sportovců lidí. I tvůj? Nevěřit si, možná byly momenty, ale obecně si myslím, že to nemám. Že tohleto s tím jsem až tolik nebojoval. Bojoval jsem s jinýma věcma, ale jako, že bych jako dlouhodobě nikdy bojoval s tím, že si nevěřím, to ne. Momentálně třeba, jo, že bylo nějaký období, a to známe všichni ve sportu, ve vrcholovém, že přijde nějaká perioda, prostě, kdy se nedaří a člověk pochybuje, ale nebyla to nějaká jako vlastnost nebo něco, co jsem měl v sobě jako automatismus, nebo nějaký myšlenky, který by jsem dlouhodobě sledoval. Ale zajímavý je právě vždycky prostor bez frází, se snažíme vždycky inspirovat. Hledal jsi někdy hloubš, proč jsi to takhle měl a třeba potom, jak jsi to vyřešil? No, já jsem na to přišel, když jsem jedno zeptal, jestli bych chtěl se vrátit zpět v čase. A já jsem řekl, že ne, že jsem vděčný za to, že prostě tak, jak jsem, tak jsem vděčný, protože jsem si uvědomoval, že kdybych se vrátil zpátky, tak by to nemuselo jít tak, jak to šlo teď. Jo? A teď jsem říkal, proč by to nemuselo jít tak, možná by to mohlo být lépe, ale
já jsem byl vždycky věčný, že tyjo, to bylo se štěstím, že jsem se dostal tam a tady, jo, takže prostě tak jsem si říkal, tyjo, to možná je pramení z té nedůvěry v sám sebe, že bych to nechtěl zpětně opakovat, jo, že jsem byl vděčný za to, že jsem docílil v ten daný moment to, co jsem dosáhl. Takže to možná jsem si to tady nějak vyhodnotil, že tak přirozeně jsem tak odpověděl, jo, že bych to nechtěl vrátit, tak jsem si zeptal, proč tak to ze mě vypadlo. Jako, no a samozřejmě tady s tím, jak jsem si to uvědomoval, jak to bylo možná, nevím, ve 26 nebo 27, já přesně nevím, kdy to bylo, ale potom jsem nějak s tím začal pracovat a sám sebe a i ty úspěchy, jak se dostavovaly postupně, tak ta sebedůvěra samozřejmě rostla a rostla. Že? To nechci říct, že jsem si nevěřil, potom už mi bylo přes 30 a to, takže to už bylo, to už, ale ten začátek to tam bylo. Jo? Než jsem si uvědomil to, že v čem jsem dobrý, aby si, když jsem se zamyslel na těch, jaké kvality mám, nebo v čem jsem dobrý, tak to jsem si potom řekl, že asi tady v tom jsem dobrý a ta sebedůvěra rostla a snažil jsem se ty silné stránky využívat. To je hezký, takže vlastně to bylo, ten posun u tebe nastal, když jsi si zvědomil svý jako kvality. Ano, přesně. Nemyslím žádného sportovního psychologa, žádného mentora, tady nějak s časem to přišlo. Že jsem stárnul a moudřil jsem asi. Nabíral si zkušenosti. Když se dostaneme do Ruska, na který ty rád vzpomínáš a už jsi zmínil tvůj vztah vlastně k rodině Ivana Tkačenka, který si tě vzal, když to řeknu, takhle pod křídla, když jsi přišel a jezdili jste grilovat na dači a tak dále. A měl jsi tam krásně další úsměvná historka, když popisuješ integraci svojí do toho týmu, kdy jsi spustil během nějakého team buildingu, když to tak nazvu, kde i pár skleniček něčeho padlo, tak si spustil před naší za naší cestama, ať nepráší, a měl to obrovský úspěch. A mě tam utkvěla jedna věc, kdy ty jsi přišel s tím klasickým českým, že v životě se člověk učí jako ze svých chyb, jako tak, jak to používáme v Čechách a Rusové vlastně to mají kulturně jiný, ale jenom hlupák se učí ze svých chyb. Tak z vlastních chyb. Jak to opravdu máš ty teďko po téhle zkušenosti? Samozřejmě tam je kombinace obou dvou, že ideální věc je, když se učíš z chyb druhých. Já si myslím, že to je ideální, že vidíš, jak kde kdo chyboval, ale chyb se asi nikdo nevyvaruje. No, takže to si myslím, že taky by měl člověk vyhodnotit ty své rozhodnutí a snažit se příště to udělat lépe. Když zůstaneme u tohohle a díváme se zpátky, z jaký svojí osobní chyby jsi se nejvíc naučil? Z vlastní chyby, no asi to bylo, kdy v mládí jsem trošku někdy šídil trénink. Se přiznám tomu, že, ale nevím, jestli to pramenilo z toho, že jsem to chtěl šít, anebo jsem opravdu nemohl, protože když si vezmu, jak jsme když si trénovali, to byly opravdu drily. Byly to drily, kdy se jelo trahové tréninky téměř každý trénink. To byl velký objem. A myslím si, že to tělo už někdy potom odmítalo a tím jsem prostě někdy šel ten trénink. Jako jo. Ale potom jsem zjistil sám na sobě, že to je špatně a snažil jsem se vždycky jít na maximum, ale hle, když to nejde, tak to nejde. Prostě to tak je. To tělo vám řekne, já jsem zažil období v Trenčíně, kdy jsme byli na soustředění v Tatrách a měli jsme odpolední klid a já jsem stanul a normálně to tělo, normálně jsem brečel. A já jsem nevěděl, proč brečím. Jako já jsem, to tělo bylo úplně tak vyčerpané, že jsem brečel a to mi
potvrdil i, a tehdy jsem nevěděl, o co jde, jo, jsem říkal, co to je, jako normálně, že brečí člověk. No a to mi potvrdil můj kamarád Marcel Frešťanský, který trénuje judo a trénuje i nároďák a jezdil do Japonska, do Koreje na soustředění a když tam měl poprvé, tak mu říkali ti kluci, připrav se na to, že tam budeš brečet. A on říkal, jak tam budu brečet? No vidíš, to prostě to tělo to bude vypínat a budeš brečet a nebudeš vědět proč. On říkal opravdu, že tam zažíval, jak jsou ty tréninky tak náročné, že to tělo vypínalo normálně, že brečel, samovolně brečel. Takže já tady to jsem zažil a to jsem ještě nevěděl, o co jde. Jo, to jsou někdy stavy, nevím, jestli jsi to zažil ty někdy, ale není to úplně nic příjemného. Nezažil, nicméně si pamatuju dobu, kdy věci hlavně ohledně kondiční přípravy ještě nebyly tak propracované, jako je dneska. Bylo to hodně spíš o mentální odolnosti, protože ten objem byl neskutečný. Rozumím tomu, jak jsi říkal, že si to šidil a to je právě jako ta hrana šidit nebo nešidit, protože velmi často to byly objemy, které téměř nešli zvládnout. Jo. Takže to je třeba jenom přiblížit možná generaci, která je o něco mladší a nemusí to úplně bez souvislostí chápat. Asi tak, ano. Dobře, a z jaký cizí chyby jsi se nejvíc naučil? Co ti měl až takové otázky? Těžké, cizí chyby. Cizí chyby. Teď mě zrovna nic takového nenapadá. Asi když vidím, jak někdo druhý se chová a mě se to nelíbí, tak se snažím to nechovat. To je asi takové největší poučení z toho, co vidím kolem sebe a to mě ovlivňuje. Mm-hmm. Když se dostaneme ještě k Rusku, kde jsi měl krásnou periodu a velmi rád na to vzpomínáš. Je něco, co jsi tam odsaď odnes a používáš jako do dneška? Z té kultury, myslím? No, v Rusku jsou strašně pověrčiví. Fakt, ale to je úplně něco neuvěřitelného. Tam nemůžeš podat silničku někomu z ruky do ruky. To musí vždycky položit na stůl, protože to přináší neštěstí, že když ji přidáš z ruky do ruky. Takže já jsem schválně každému nabízel, ať si vezmu z ruky a protože já tomu nevěřím, tak ale to tom nesmíš si pískat, protože když si jich vyzdáš, tak nebudou peníze, nesmíš nikomu. Jediné, co dělám a co mě tam naučili, takže nesmíš podávat ruku někomu přes prach. To je taky plné štěstí. Tak to vím, že dneska, když s někým podávám mezi dveřmi ruce, tak říkám, tak to překročím ten prach. Ale jinak jsem toho. A samozřejmě vzpomínky, které mám z Ruska, tak to už vám nikdo nevezme. Mm-hmm. Ty jsi říkal, že opravdu každý rok, když přijde 7. září, tak máš takovou emoční chvilku. V tom svém příběhu to právě popisuješ a je to jako velmi, velmi nepříjemný. Je třeba to i v období, kdy právě si voláš těma lidma, s kterými jsi tam strávil nějaký čas? Jo, tak my si voláme většinou tady v tom období na Nový rok, narozeniny, takže tady tohleto období tam vzpomínáme a je to silné, protože těch z našich známých tam stalo hodně. Pojďme se dostat k Třinci, kde vlastně působíš neuvěřitelně let už, ať už jako hráč, nebo teď jako funkcionář. Když máš srovnat to v období, kdy si tam v 90. letech přišel, konkrétně vlastně v roce 97 až do dneška. Jak se ta organizace proměnila z toho pohledu, který nemusí být na první pohled úplně zvenku vidět? Tak já myslím, že to je vidět i zvenku dneska, jo, protože když vidím, dneska se podívám na starou Verg arénu a na novou Verg arénu, na ty sportoviči, které tam máme a to zázemí, tak to je patrné na první pohled.
Já jsem přišel v 97. roce a to si myslím, že bylo rok po tom, co Třinec postoupil do nejvyšší soutěže, do extraligy. Takže to byly takové ty začátky, kdy se prvé srovnávali s tou nejvyšší úrovní hokeje a shodou okolností tam byl i můj dlouholetý trenér Karel Uher, který tam dělal tehdy takového tým manažera. Takže to jsem tam potkal, že se ty naše cesty zase protnuly, takže tak asi tak mělo být. No a samozřejmě postupem se ten tým víc a víc profesionalizoval a ty podmínky se tam zlepšovaly. Do železáren, Třinecký železáren vstoupili noví majitelé, kteří ten hokej chtěli podporovat. Takže jsme strašně vděční, že tam hlavně prezident Jan Moder zůstal v tom regionu žít nebo tady v Třinecku a že ten hokej podporuje. Já na co se ptám, nebo kam jsem vlastně mířil, že sám víš, i před chvílí si o tom mluvil na osobní úrovni, že i ať už je to osobní úroveň, nebo týká se to nějakého kolektivu, organizace jako takový, tak ten, to, co jsem ty myslel, je takový ten mentální posun z toho, že najednou opravdu my můžeme být ty nejlepší. Z takového toho, když se dostaneš do té nejvyšší soutěže, teďko se tam rozkoukáváš a tak dále a najednou zjistíš, OK, dobře, my opravdu jsme nastaven na to, aby jsme vyhráli tu nejvyšší soutěž. Jak se tohle měnilo a jak dlouho to třeba trvalo a kdy to nastalo? Tak dlouhodobě Třinec chtěl bojovat o ty nejvyšší příčky. Ten kádr se většinou skládal tak, aby byl konkurenceschopný s těmi nejlepšími a zásadní posun nastal v 2011, jsme vyhráli první titul. Takže to, když člověk zakusí, tak už potom to chce pořád a pořád. Z toho důvodu si myslím, že tam se to nastartovala ta chuť být nejlepší a tam se to myslím změnilo. A pamatuješ si, když se vrátíš do toho právě, že najednou z takových těch jako, když to řeknu řečí, to šlo do těch opravdu činů, že najednou vy, hráči, kabina, trenéři, celá organizace najednou začala jako věřit, že se to tam posunulo, že vznikne taková energie, že to jako jede, že se opravdu za tím jde, předtím všichni bojujou, je velký rozdíl takový ty vypjatý zápasy, kolikrát vyhrát nebo prohrát o gol a najednou se to děje a padá to na tvoji stranu. Pamatuješ si tohleto, nebo to spíš tak jako samo plynulo a z toho vzniknul potom ten titul? Bylo tam více faktorů, ale největší asi byl semifinálový zápas se Slaví, kdy tam jsme už prohrávali 3-1 v sérii. A oni prodávali lístky na finále. Přesně tak. Tam jsem to cítil v té šatně, když řekli, že už nám nikdo nevěří a že už tady prodávají lístky na finále, tak najednou v tom týmu člověk, každý ten hráč cítil najednou vlnu takové energie, kdy ještě to jako prostě ne, to ještě není konec, to ještě nedáme zadarmo a najednou jsem tak nějak věřil, že to půjde. Mm-hmm. Najednou to bylo fakt, to byl okamžik, kdy to prolítlo celou šatnou a to jsem nikdy už nezažil potom. Takový nějaký moment, kdy člověk prostě věděl, že to půjde. Že to tam najednou je. A valí se to jako tsunami. Ano, přesně tak. Strašně zvláštní, ale zažil jsem to a jsem rád, že jsem to zažil. Honzo, ještě mi zajímá jedna věc. Přerod z hráče na funkcionáře. Jaký to bylo z tvýho pohledu? No, zajímavý. Zajímavý, protože jsem byl hozen do vody a oplav. Protože tam neměl jsem k sobě nikoho, nějakého mentora nebo někoho zkušenějšího, který by mě mohl vést tou cestou trošku aspoň chvilku a ukázat, jak by to mělo fungovat, jak by to mělo být. Takže bylo to takový samouk.
dělal jsem u mládeže, takže tam možná ty chyby, které jsem udělal, nebo které jsem mohl udělat, tak asi nebyly tak vidět, jak by to bylo u prvního týmu. Co bylo na tom nejtěžší úplně na tom začátku? Nejtěžší, když jste hráč, tak si to otrénujete, myslíte jenom, staráte se víceméně o sebe, aby jste byl co nejlépe připraven a teď jste najednou ve skupině trenérů a rodičů, kteří každý mají svoje nějaké požadavky, svoji mentalitu. A někteří už zažili toho hodně a teď snažte se vy jako nováček přesvědčit je o tom, že by to mohlo být trošku jináč, takže tady nějak, tady tahle práce, to přesvědčování a organizace, tak to bylo asi to nejtěžší, jak to zvládnout a jak se to nastavit, takže to si myslím, že bylo těžké. A samozřejmě doma, protože manželka, jak už nadávala, že jako hráč mám strašně málo času, tak je, jako funkcionář to bylo ještě horší. Jo, to jsem nebyl do večera doma, to soboty, neděle a ráno jsem vyjel a přijížděl jsem večer, jo, takže to bylo těžké. Ale nějakým způsobem to dává. Já jsem si myslím, že to budeme na chvíli, že klasicky, že to budeme na chvíli. To bude to lepší. Jste pořád spolu? Jo, zatím jsme spolu pořád. Tak je to. Takže to bude i nadále. Že to vydrží. Když jsme u tohohle, tak při tom nemnoha volného času, jak relaxuješ? Relaxuju sport. Sport chytl mě beach volejbal, takže mám skupinu kolem beach volejbal. Chodíme i v zimě. V Karviné je hala, kde mají vyřívaný písek, takže to... Potom jsem začal po kariéře hrát trošku golf, ale na to nemám čas, takže v tom jsem pořád špatný, ale baví mě to. No a turistika na hory, jo, v rámci udržení kondice Lysá hora, Javorový. Teď jsme si pořídili, děti odešly z domu, takže jsme si pořídili pejska. A je co dělat. Říká... V mém baráku mě to nebaví. Nebaví. Ne, to mi manželka jenom říkala, že by potřebovala udělat to a já říkám, mladí, to víš, že, ale tak na co si ten barák stavil? Já říkám, bych si na terase mohl posnídat. A mi to stačí. A vy jste, psovi jste, udělali Instagram? No, manželka asi zřejmě. Manželka, já ne, manželka. Jo. A protože ona začala se učit italsky, tak je trošku... zatížená tu Itálii a to jsme si pořídili italského vodního psa a to je takový plišáček, nevím, jestli to budou fanoušci znát, ale já jsem to do té doby neznal, takový pes, který nelíná a je strašně roztomilý, je to jak na baterky, takový plišáček a samozřejmě jsme s něho oba dva posmoleni. Říká Honza Peterek, dnešní host Bez frází plus. Honzo, děkujeme pěkně za rozhovor. Děkuji za pozvání. S radostí. Vám ostatním přeju všechno dobrý, ať se vám daří. Připomínám Honzův příběh pod názvem Jaroslavl, který si můžete přečíst na našich webových stránkách. Mějte se pěkně a u dalšího dílu Bez frází plus. Naviděnou.